Čau lidi, vítám se u našeho challenge. Dneska, bohužel kvůli tomu, že to bylo tak nekvalitní video, tak jsem se rozhodl udělat let a sůl znova. A nejsem tu sám, dneska tu jsem. Jsem. Dneska tu jsem jsem. Takže dneska udělám takový double challenge, nebo double. No ty máme sůl, no to tak, to je let. Ty vole, sůl. Tak na, jestli budeme do ruky, za chvilku se roztočit. Tak mi dej, děkuju. Fuck. To už je to. Jo no. Takže jo, ještě máš. Počkej, ještě se... Kurva. Ještě se neberu do ruky, ještě se neberu do ruky, jo. Počkej. A jsem? Tak. Ukaž, ještě tobě. Ukaž, na se fotka. Tak, to stačí? Nebo ne? Ještě. Tak. Tak to stačí, počkej, já si ještě vezmu. To je tvoje kalety. Tak jo, kurva. Kurňa vždycky říkám, no, takže jako... Jdem? 3, 2, 1, počkej, musíme to vázat, jo. Dáme to sůl. Sakra, máme lidi. Koukněte. Máme tam všechno. To je nejdu koks. Ne. Tak jo, tady. Tak 3, 2, 1, teď. Tyhle, tichý. To se bůjte, co? Jo. Jak se měl. Já to takhle budu držet dvouma. Že to nechce. Já to ještě mám. No, to má stydit, až to má pálit. Už to pálí. Já to ještě pořád držím, jo? Já taky. Ne, ty vole. Já jsem se do notebooku. Pomoc! Ale já už nemůžu. Ty vole. Ty vole, to pálí jak svině. Ne, ale tak už jsem to video opustil. Pořád mám lidi, ne? Musím být na webu. Hej, když tam tenhle, to není fair potom. Počkej. Hej, já to mám úplně zmrzlý. Potom dám do popisku videa jeho kanál, abyste ho mohli hejtovat a abyste mohli dávat dislikey. Já natáčím. A on má challenge, on teď použil, on to dal pryč a teď to dal zase na ruku, takže to už je fake. Teda podvod. Takhle fake. Pořád držím, abyste viděli, že pořád vidím. Ale on už to schodil. Neschodil, co kecáš? Jo, na začátku. A já. Tak to ne. Já prostě jsem to měl v ruce, ale... Au. Fuj. Konec. Já jsem skončil. Skončil, musíš to dělat, až tam bude takový kousníček. Dej to pojď, ty vole. Musíš to mít, ještě jsem neskončil. Tady mám krásný sůl. Ne, musíš to mít takhle jako na tom, být to na tom. To je jedno, že se to dá vypadat. Krásně pálí. Nevím, co dělat. Ale ty tam nemáš sůl, ty debile. Mám. A vidíš. Se budu za ní blonžáček. Už ti nepodváděj. Já dělám jenom tady to. Ty už mám takový kousíček, už lidičky, počkej, já se ten takhle ukážu. Mám menší. Mám takový kousíček, ukáž. Mám 4 minuty. No, aspoň nějaký challenge, tam trval 4 minuty 20 vteřin. Už jsme to překonali. Jo, překonal jsem svůj rekord. Ne, můj rekord, víš jak dlouho byl můj rekord? Jak? Nevím, nejvíc má asi nejdelší nahrávání bylo 30 minut. Tady s tím, jo? Ne, s tímhle ne, ale s jiným. Něco nejdelší nahrávání bylo 30 minut. Jak dělal nějaký 5 minutový video. Zatím. A možná si bude 5letá pauza, nebo 3letá. 3letá. Jak to? Protože já si budu čekat, až mi bude 16. Nebo... Jak to? Protože chci. A proč chceš? Protože mě baví. Co tě baví?
Takže teda počkáš, budu mít občanku a až budu mít lepší hlas. Protože takhle mluví divně. Tak to pálí. Pořád to držím. Počkej, koukejte, pořád to držím, tak. Ty vole. A už se přestává. Počkej, si můžu trošku. Jenom to. Ty vole. Chudák let. Já nechci. Počkej, já si dám ještě trošku. Hej, ne! On tam má, já jsem dal takovýhle kus. Jen tak, aby mu to nebylo líto, já jsem taky Trošku. Tak málo. Čekaj, že to jsem pál. Asi, tak to vem. Tak tomu se říká, au, to začíná pálit. Ty vole, budu brečet snad, ty vole. Já už mám takový malinký kousík. To už stačí. Jo, vidíči. Ty čum. Už to mám, vidíči, to mám to ví. Tak, jo, koukejte na mě. To mám to ví. Hej, vy máte tady ještě kus. On má tady ještě kus, dělej, dej to do té Ne, ruky. nedal. Ale dělej. Ale Tak jo, to já nechci. vám dám dopočtu, abyste mohli hejtovat, jo? Ne. Tak jo, dělej. To kde už to mám. Já ti zakážu se mnou vydat. A co jsi udělal? Jdu na policii. Tak jo, dobrý. Tak jo, už mám ještě kusíčky. Dobrý. Já už jsem skončil, díky, koukejte. Jsem Boň! A nic. Takže dělám si tu takovou reklamu na můj kanál, můžete se podívat, není to vůbec žádný hnusný kanál, je to krásný kanál. Popisku vám, ne, IP, au, ne, link vám dám do popisku videa, dám, i kdyby ne, tak dám. Rozhodně tady ten trik vyzkoušejte doma, vůbec to nebolí. Zkoušejte to! Zkoušejte, zkoušejte, zkoušejte! Vidíš, že máš ten monitor. Vidíš tady. A taky tady. Koukejte to mikinu. No to no. Víte? Vy ještě si vidíte co mokrý. Pojď straně moje matka. Jo! Já mám to pořád držím v ruce, musíš to zmáčknout, ne, jak to nepůjde. Já jsem úplně faky. Musíš to držet takhle celou dobu, nesmíš tím tak otevřený. Ty jsi to taky měl otevřený. Tak jo, ještě se bude mít. Se za chvilku bude mít. Ještě se bude mít, tak. Tak mu to uděláme. Je ustis. Otevři to. Co? Ruku. Trošku slabý. Ne, nedáš mi tam. Ej, ale stačí. Nebo je už ne. Už fakt nemám. Okay. Tyhle to pálí. Je to mám fletí. Je to mám flek. Je to mám flek. Víc se neděje. A už je to 10 minut skoro. Máš ještě, máš ještě 30 vteřin. Nemám, už to mám hotový. Máš 30 vteřin. Ups, hej, To se nepočítá. počítá, spadlo ti to, ještě mám. A ještě trošku šlo. Ne! To je, ale, to je příklad, teda příklad, to je teda. Není. To je zákon. Tak budeš muset vytírat.
No, ty brýle. A To to- tobě, já jsem ti říkal, ty dáš. Ty vole, říkám, a ty děláš. Debil. Debil. Au! Debil. Jsi snadný. Čuchaj. Oj! Čuchaj. Kobíleš! Kde? Někdy! Vydejla! Smrdí ti z pusy. Ale už máš i nabíječku. Ty debile! No, nechápu, že to může chytnout. Ale ještě to máš kousek, ty vole, on to úplně učí. Ale pozdě. 41 už je. No, ty vole. No, tady to už je dobrý. Takže... No, dobrý, už to mám. Eus jsi to udělal, já jsem to dělal čase něco jako 5 minut, nebo ne tak? No, ne, 5 minut ne, tak ale no. Asi jsem to dokončil. Čau! Ještě ten konec. Já jdu. Ne, čekaj ještě. Pojď sem sednout ještě, ukončíme Tak jo. spolu. Takže, tímto se s vámi loučím a Čau. čau čau! Ahoj.